Ahoj, my jsme skupina Slza a zdravíme diváky show Jana Krause. Loni v listopadu jsme vydali naši debutovou desku Katarze a dneska tady představíme jednu z písniček Caribát. Tak, začni s tím klipem a já pak řeknu. Tak teď o víkendu jsme dotočili náš čtvrtý videoklip, který bude mít premiéru 7. dubna. A už tuhle neděli startuje naše Katarze tour. Je to turné k naší desce, která vyšla loni v listopadu. A přijeme do 8 měst v Čechách a jednoho na Slovensku. Na všechny se moc těšíme, že se uvidíme.